Opatovice nad Labem na Pardubicku, dnes kolem poledne. Areál jednoho z grow shopů je neprodyšně uzavřen policií, která z něj odváží prakticky veškeré zboží. Nemám problém, když budete se stávnout, teď jasně, si natáčet, jasně. Co chcete, ale vlastně na pozemku tady to nebudete. Prakticky jim bylo zabráněno v podnikání a byl zastaven okamžitě jejich podnikatelský produkt. O razanci celé akce svědčí fakt, že jen na Pardubicku byli zadrženi 4 muži a ve vyšetřovací cele tady strávili více než den. Veškeré tyto úkony probíhají na základě podezření ze spáchání trestného činu šíření toxikománie. Takzvané grow shopy skutečně nabízejí zboží a technologie, které jsou prioritně určené k pěstování konopí setého. K dostání tady mají být i semínka rostlin, které se po usušení používají jako omamné drogy. Prodejci se ale brání, že samotné rostliny zde k dostání nejsou. My si musíme položit základní otázku, jestli je ten zákrok policie ještě nezbytně nutný dosažení záměru, který tím zákrokem sledovali. A tam potom samozřejmě můžou dojít na hromadné žaloby. Tato akce policie je naprosto nezákonná. A v tomto rozsahu bude daňové poplatníky v budoucí době stát jistě nemalé náklady. V době, kdy vlastně je takzvaná prevence kriminality založená jenom na demonizování ty rostliny, na strašení mladých lidí, kteří přirozeně experimentují, tak se to míjí účinkem a naopak to dostává výraznou chuť zakázaného ovoce. Policie zatím prověřuje více než 50 obchodů s pěstební technikou a akci hodlá ukončit v horizontu několika mála týdnů. Je stále zajišťován materiál, který pravděpodobně by mohl sloužit k výrobě a pěstování konopí.